udělej, co dokážeš a Bůh ti pomůže. Za chvíli seděli Giovanni, Filippo, pastýř Federico a ostatní pastýři u velkého ohně a jedli horkou polévku. Co hledá takový bohatý člověk vysoko v horách? Ptal se jeden pastýř Federica a po očku se na Giovanniho podíval. Giovanni to slyšel a skočil mu do řeči. Co hledáme? Budete se divit, ale vás. Nás? Opravdu? Nám se lidé spíš klidí z cesty. Jsme pro ně žebráci, bezdomovci a smrdíme, zabručel pastýř, který seděl vedle. Tak proč hledáte zrovna nás? Naléhal další a ostatní se k němu přidali. Giovanni a Filippo vyprávěli pastýřům o Františkově přání a o tom, že je přijeli pozvat na vánoční oslavu. Vyprávěli jim o jeskyních ve skalách, o oslíkovi, jeslích a chudém dítěti, které je králem celého světa. A také o pastýřích, kteří dítě přišli pozdravit jako první. Přišel jsem vás pozvat, abyste o svaté noci přišli všichni i se svými stády do skal nad Grečem, k Františkovi a jeho bratřím a oslavili s námi Vánoce. Řekl Giovanni všem, kteří seděli kolem ohně, jak nejslavnostněji uměl. Rádi bychom přišli, ale nemůžeme vám to slíbit. Některé ovce čekají jehňátka a potřebují zvláštní péči. Možná právě o Vánocích přijde jejich čas a když se zrovna ztratí mlsounek nebo nějaká jiná ovečka, budeme ji muset hledat. S námi jeden nikdy neví. Odpověděl Federico, ale bylo vidět, že jej pozvání potěšilo. Když Giovanni a Filippo usínali pod teplými pokrývkami u dohasínajícího ohně, přepadly Filipa pochybnosti. Mám pocit, že jsme sem šli úplně zbytečně, vzdychl Filippo. Těžko říct, jak to dopadne, ale jedno je jisté. Zachránili jsme ovečku a vlky zahnali na útěk. Udělali jsme, co jsme mohli. Ostatní přenecháme Pánu Bohu. Ukončil rozhovor Giovanni a přitáhl si pokrývku až k bradě. Než se přátelé ráno vydali na zpáteční cestu, zašeptal Filippo mlsounkovi do ucha. Ovečko, prosím tě, neodcházej od stáda. Pastýři tě pak nebudou muset hledat a přijdeš na Štědrý večer k nám do skal za Grečo oslavit Vánoce. Bez vás by to nebylo ono. Když nasedal na koně, zdálo se mu, jako by na něj mlsounek zamrkal. Neboj, já už nikam nepůjdu. Také chci oslavit Vánoce s Františkem. Giovanni a Filippo přenocovali u pastýřů a co nejslavnostněji je pozvali na vánoční slavnost k Betlému. Pastýři jim neuměli s jistotou slíbit, jestli přijdou. Když se nějaká ovečka ztratí, budou ji muset jít hledat. Záchrana života jejich zvířete je cennější než nějaká oslava. Víš, jak se ta ztracená a znovu nalezená ovečka jmenovala? To, jestli pastýři přijdou, museli přátelé nechat na Boží vůli. Jsou věci, které umíme ovlivnit a které ovlivnit neumíme. Co na vaší oslavě Vánoc můžete ovlivnit a co musíte nechat Boží vůli? Určitě počasí, ale ještě něco? Když si to řeknete nahlas, v čem si nejste jistí, jak to dopadne, možná se někomu z vás ulehčí od starostí. Nemít nějaké věci pod kontrolou je těžké. Zkuste to, co je nejisté, odevzdat v modlitbě Bohu.